jak pasekář šmigrustoval. Jistého času, a je tomu už kolik roku, býval na korábce u malé lhoty pasekář Trustina. Na Lučince postavil si tu novou chalupu a žil si v ní jako v zámku. Měli ho za sedláka, protože držíval i koně a jezdíval s nimi na oračky. V zimě formančíval v lese. Ten Trustina byl člověk zkušený a světem zběhlý. Chodívali k němu o radu, že se vyznal v rozličných věcech. Uměl napravovat zlomené nohy a trhal zuby pelikánem. Jářku, co on se vám naléčil národa? Však měl těch roztodivných mastí plnou almaru v komoře. Nejraději léčíval hadím sádlem. Kde kterého hada dopadl, každého zabil a donesl domů. Stáhl ho z kůže a pověsil na sluníčko na bydle. Pod něho podstrčil starý kastrolek. Do večera mu nakapalo i půl žejdlíku sádla. Pravívali o něm, že to hadí sádlo sbírá i k nějakým tajným účelům. Často je míchal s vývary z různých bylin. Dělal z něho ledajaké masti a s těmi mastmi prováděl potom takové kousky, že rozum zůstával stát. Třeba jednou brebentili robky u cesty a nemohli se rozejít. Trustina jim podmastil jančary. A v tom už robky se začaly ošívat. Poškrabovali se v podpaží, u pasu, po nohách, něco jim rejdilo po zádech a po břiše. Nejspíš se někde roztrhl pytel blech. Bylo po repetění. Najednou se utrhli a kalupem pryč. Ani bys neřekl, už byli doma. A takových veselých kousků provedl Trustina habaděj. Bylo tehdy po těch vojnách tureckých nebo uherských. Při cestách strahovali všelijací darmošlapy, kteří mířili kde co uchmatit. Byli to nenechavci, kteří se vojnami zludařili. Přišli, vyrabovali stavení a byli v dýmě. To si můžete myslet, jaké udělali v chalupě dílo. Robka šla jen nabrat vody z potoka, vrátí se za chvilečku a doma truhly přeházené, lože rozbabušené, peřiny kamkerá, pobrali všecko jídlo i háby, rukávce, kordulky i fjertochy. A nikdo neviděl nic. Nikdo nevěděl, kam se poděli s těmi raubčíky. Bylo vám tehdy na lhotách náramně zle. Žádný si neuměl s nimi poradit. Ani lidé portovní a vojáci, které poslala vrchnost, se do hor raději nepouštěli. Takové smutné živobytí bylo tehdy na kotárech, jak se říká. Za vojny zle, po vojně nemoc lepší. Trusina si z raubčíků nedělal ani za tolik. Když je někdo vzpomněl, jen mávl rukou. Ať přijdou, smál se, bude jim za těžko odejít. Toť se ví, nové pěkné stavení byl by div, aby se mu raubčíci vyhnuli. Trusinka často naléhala na muže. Měl bys chalupu trochu zabezpečit. Trusina pohlédl jen přes rameno. A jak zabezpečit? Přibit petlice na dveře i vrata, do dvora zapírat slupkem. Měl by sem, odhodil Trusina, ale vrata nezapřu a petlice též na dveři nepřibiju. On byl takový furiant. Toho roku se ukázala zatraceně morůtná zima. Voda v potocích zamrzla až ke dnu a prášit nepřestávalo celé týdny. Když si chlap nevzal pořádnou beranici a poškrábal se za krkem, ucho mu spadlo do rukávu. Prasatům se museli podkládat do chlévu rozpálené kameny a telata se musela brát do jízby. Za té zimy
Přišlo Trusinovi jít do města kvůli nějaké oplatě. Vzal sebou čeledína Francka. Dvěma se líp rozhrnují závěje. A též po silnici se dobře šlape. Můžete vědět, co vás potká? Uklouznete, vytknete nohu a kdo vás najde, když zůstanete ležet v zámeti? Dost bylo takových, kteří po nešťastném pádu odespali na věky. Ve městě pořídil Trusina všecko ke spokojenosti. Povykládal se známými na šenku, poručil i Franckovi na zahřátí a pěkně poseděl se sklenečkou u kamen, které krásně dýchaly teplem. Jak se začalo tmít, pobral se s čeledínem na lhoty. Vyrypovali si to z čerstva do kopce. Až pod botami vrzalo. Mráz štípal kakr holcky. Museli si držet nose, aby se nevrátili bez nich. V městském lese rozsvítili lucernu, kterou měl Francek v pytli na zádech. Pomalu vylezli na brdo. Prohnuli se zasněženými lukami a začali se spouštět vápenkami. V tom zahlédli světélko v okně osamělé chalupy, jako by blikalo ze závěje. Bylo tak chalupča zavaleno sněhem. Co ta janírčena potřebuje tak neskoro vysvěcovat olej anebo pálit světidla? Trusina se zastavil, že by se tu něco přiťakvilo. Pasekářku postihlo zlé. Hned mu přišlo zajít k chalupě a pohlédnout okénkem do jizby. Jan na moutě brachu, nechte pes opere. Kolem stolu 6 chlapisk. A jaký chrabijáků. Hubáňové baranice na hlavách. Fousiska, jak houští. A oškeření brousí nože o podkůvky k hostině. Byli jen v košilích, jak bylo v jizbě horko. Brunclecky a župice složili na lavce pod kamny. Trusina byl hned doma. Dobře je poznal. Palagrány. Vrtalo mu jen v hlavě, že přišli k chudobné vdově, která se měla věru co ohánět, aby uživila 4 hladové krky. V tom zahlédl pasekářku, jak nese do jizby velikou míru a staví ji na stůl před chlapy. Zvařeného masa se jen kouřilo. Podle noh bylo poznat slepice. A chlapi se už chystali jíst. No vám přejde chuť. Strela do vás, zabručel si Trusina a poslal Francka k druhému oknu. Nařídil mu, aby pořádně zabouchal na rám. Sám zvedl lucernu a houkl. Zatracené sloty, kdo vás sem pozval? A jako by měl při ruce celou četu portášů. Zavolal. Hej, lidi portovní, obstupte chalupu. Raubčíci jako by do nich hrom. Na minutku strnuli jako opaření. Potom najednou škrk do síníky. Skokem do chléva a ven okéncem, co se jim hází hnůj. Na brunzleky a župice dočista zapomněli a už zmývali do lesa, až se prášilo. Tak vám jim nahnalo. Trusina za nimi ještě zahromoval a pak vešel do chalupy. Janírčena spíná ruce, s pláčem ho hladí po tváři, div neklekne na kolena. Kolik si té drubeže pro ně zabila? Ptá se Trusina. Musela jsem zařezat 4 kury a 2 kohouty. Tu máš florénský, abys nebyla škodná. Hodil jí peníz na stůl a ty kury dej pojíst děckám. Však se jich raubčíci ještě netkli. Ohlédl se na zapomenuté háby zbojníků a optal se. A máš-li nějaký provaz? Janírčena odmotala v kůlně provaz stragače. Trusina přikázal Francekovi svázat brunzleky a župice a vzít je na rameno. Než se s Janírčenou rozloučil, řekl. Neřádi budou na dnešní večeři vzpomínat, jak jim vykřepčí. A kdyby se vrátili pro háby, že je to u mne.
ať si proto přijdou. Raubčícké šaty donesli domů a Trusina je hodil do komory na truhlu se zrním. Až přijdou cikáni nebo žebráci, tož jim to rozdělí. O zbojnících nebylo slyšet několik týdnů. Už to vypadalo, že se ztratili. Snad je pochytali vojáci, anebo odtáhli do Uher, kde měli víc volnosti. Až koncem zimy dali o sobě vědět. Vzkazovali na pasekáře, že se s ním přijdou jako vyrovnat. Ten vzkaz přinesl nějaký pohůnek od kutci z růžičky. Nech jenom přijdou, nenechaví páni, řekl Trusina tomu pacholkovi a vzkázal raubčíkům, že se na ně těší, že je rád uvidí. A mínili se jako rovnat, tož, že si na ně připraví nějaký silný okukal. To víte, Trusina. Kde by ten měl ze zbojníků strach, ten uměl víc, než jen chleba jíst. Zima se pomalu převrátila k vesnu. Slunéčko se opřelo do strání a tráva se hubkem začala tlačit ze země. Trusina pojezdil trochu po oračkách, zasel jařiny a uchránil zahradu. A už tu byla Velká noc. No, na ty milé svátečky Trusinka napekla frgálů a Trusina podřezal berana. Chodívali k ním na šmigrůst švagři z pálenisk, aby jako též trochu šibli tetce po sukních. A tož tehdy se raubčíci nečekaně zjevili. U Trusinů se dali právě k obědu, když zaduněli na podcínku kroky. Dveře do jizby se rozletěly a tu chlapi z půlháky, že střílet, kdyby se někdo hnul. A teď, milý gazdo, a hosté nehosté, míšky s penězi sem. Jakože peníze pravíte? Optal se Trusina se zástolí. Moc se ty nevyptávej a vysyp zlaťáky na stůl, zahromoval jeden z chlapů. Ohnal skoro do stropu. No, vezměte si je, řekl Trusina vesele a hodil jim míšek s penězi k nohám. Tu je máte. Přitom si jen pomyslel, však vy mi je zase rádi vrátíte. Raubčíci pozbírali míšky a brali si z mísy pečené maso jako ze svého. A potom na Trusinu, aby prý zapřáhl koně a svezl je k hlavní cestě. Trusina chutě od stolu na takovou výzvu právě čekal. Vytáhl vůz na dvůr a přitom nepozorovaně šmirnul prstem s nějakou mastičkou po žebřinách. To měl tu mast z hadího sádla. Zbojníci se natlačili do vozu. Bylo jich dnes 12, jak to u zbojníků chodí, a přikázali Trusinovi, aby hybnul do koní. Zbojníci byli rozgurášení, zpívali si lesem a někteří stříleli do vzduchu z radosti, že se jim lup podařil. Trusina se několikrát s vozem zatočil, projel lesem a už tu most přes vodu a za ním hradská cesta. Prý zastav, bratře, nakázali mu, jakože budou sestupovat. Narovnali si půlháky na ramenách a pokoušeli se vstát. Ale moji milí, co se to najednou stalo? Ne a ne se zvednout. Nohavice, jako přibité k desce, házeli sebou a smíkali, spírali se na rukou, ale nic na plat, od desky se nemohli odtrhnout. Tož se pohněte, seskakujte dolů, pobízel je Trusina a najednou se rozesmál na celé kolo. Já na moutě. Braši zbojníci poznali, odkud fouká. Začali se mračit. Poznali, že je má Trusina v hrsti a že sotva se z voza vyvrznou, ťanu, Trusina ten dovede kousky. Rozlít si s ním ocet, to je jako se dát pasovat s čertem. Pasekář už nečekal. Obrátil násadku biče silnějším koncem a prý: vám se jako z vozu nechce? Tak se budeme rovnat.
a začal je řezat hlava nehlava, až se jim z Brunsvíku prášilo. Ti vám tehdy toho nakoupili, že nezapomenou na to, dokud nepadnou katovi do rukou. Trusina přikládal tak citelně, že po ráně každý jen zamrčel, když jim šikovně vyzdojímal, udeřil hněvivě. A teď míšky s penězi sem, raubčíci chvatně vraceli, co Trusinovým hostům pobrali. Mezi nimi i některý míšek, který vzali jinde. Trusina schrnul pytlíky do šátku, svázal do uzlu a na zbojnické chlapy z hurta. A včil hybaj odsud, pěkně jeden po druhém, a pulháky nechat na voze. Chlapiska slézali hodně pokřivení, škrabovali se po hřbetech, na kterých jim naskákala hotová jelita, ale ani trochu se nezdržovali. Každý na jinou stranu. Do hory, za potok, jen aby byli pryč od toho zatroleného pasekáře. Každý dostal nakonec dobrý výlupek. Trusina teď obrátil vůz a s koňmi nahoru. Na korábku dojel před večerem. Hosté už se měli k odchodu. Po takové návštěvě nechtělo se jim dohodování, když uslyšeli hrčet vůz. Vyhrnuli se překvapeně na dvůr. Pasekáře přivítali s radostným hlaholem a jejich veselí se zdvojnásobilo, když dostali nazpět své pytlíky s penězi. Z žádného míšku nesebrali raubčíci ani zlaťák. Divili se jen, jak se mohl Trusina tak snadno se zbojníky vypořádat. Dal jsem jim trochu šmigrůstu, smál se pasekář. Ti se budou na mou milou odzdaleka lhotám vyhýbat. A to byl tehdy u Trusinů nejveselejší šmigrůst, o kterém se povídalo a dosud povídá, po lhotách, na Brňově a všude po bystřických kotárech.